Krejčí a po něm se prosazuje Červenka. Bude se vylučovat Jakuba Vrány. Hronek, Krejčí a ještě dorážka. Tam si překáželi Stránský s Chlapíkem v útočném pásmu. Nakonec ta jeho přihrávka prošla. Friberg má obrovskou šanci, ale minul. Langhammer nemusel zasahovat. Podívejte se, Bemström zase sám na modré. No a znovu doráží Kalešelin. A Švédové jsou teď před Langhammerem a tohle byla ošemetná situace, snad se Kotouč dokonce otřel o tyč naší brány. Špaček. Hledá Matěje Stránského a připravil mu dobrou pozici. Ještě Vrána se natahuje po puku. Na naší modré čáře Joachim Nordström. Bojuje ještě o Kotouč v útočném rohu. Nordström teď připravuje dobrou pozici. Šelín minul bránu. To byla obrovská šance Švédů. Cvičení, které se neustále opakuje. Na tři přihrávky. Hráči stále u sebe. Teď Matěj Stránský v šanci. Vytočil se minul horní roh brány. A znovu smejkal s Kotoučem. Stránský si našel Šelína za brankou. A díky tomu získal puk. Sklenička a David Sklenička si z Ostravy přivezl opravdu parádní střeleckou fazónu. První gól zápasu. Matěj Stránský odvedl výbornou práci, David Sklenička zakončil. Dvakrát za sebou Stránský tam nejprve vybrusil, teď už to měl plné zuby a přesto šel do toho souboje, který nakonec vyhrál, kde získal proti Šelínovi puk, rozhlédl se, nabídl Skleničkovi prostor. Teď ale pozor na tuhle situaci, Langhammer dá dvakrát fantasticky proti Karlssonovi. Valmark, Nordström a obrovská šance Pudase. Puk je stále ve hře. Dávají hodně střel mimo, ale teď zase, to byla obrovská šance. Rozjíždí se Nordström a před brankou odraz, ještě jedna šance. Langhammer všechno vykryl. Krejčí vyhrál Buly, ale za ním Ščotka a Hronek. Vrána dává gól! Tak pro tohle si přiletěl přes oceán Jakub Vrána. Pro takovéhle momenty těšil se na zápas v Glubenu. A dnes ten svůj vytoužený start pod velkou kopulí stockholmského Globu ozdobí přesilovkovou trefou. Čas 58:27, Jakub Vrána 2:0. Krásně si tam našel ten průzor, který mohl puk poslat ke vzdálenější tyči. Dobře tam clonil Matěj Stránský. To je jeho úděl v dnešním zápase. Pudas od modré čáry. Znovu Linus Karlsson a tentokrát trefil. Tak to Langhammerovi pokazil 19 sekund před koncem. No, ten puk se poté Pudasově ráně odrazil od jednoho ze Švédů příhodně. Pro Karlssona Langhammer samozřejmě musel pobíjet, musel být připravený na tu ránu z osy hřiště a najednou puk byl úplně jinde. Takže Langhammer nestihl se vrátit zpátky, stejně tak to nestihl Michal Jordán v tom obraném zákroku. Ještě Pudas, už není moc času, 2 sekundy, střela a Langhammer ještě zasáhl. Už je konec, Česko vítězí nad Švédskem 2:1. A rozehrává výborně švédské hokejové hry tady ve Stockholmu.